Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Soviet Republic a já dneska budu muset hasit jednu takovou velkou nepříjemnost, jeden takový velký problém a je to problém, na který mě už někteří upozorňovali, mám pocit, že se tam pod jednou epizodou tento komentář objevil a to je kvalita vody do textilky, protože já jsem to měl úplně přesně na hraně, textilka potřebuje kvalitu vody 85% a výše, bohužel tím, jak se tady kolem tohoto čerpadla, kolem této studny zvyšuje znečištění, protože jsou tady výrobní budovy, tak vidíte, že kvalita vody klesla aktuálně na 84%. To je kvalita v nádrži, ale čistota vody je dokonce jenom 82%. No a to je právě problém, kterého jsem si všiml po ukončení natáčení minulé epizody. Problém, který mi tady říká, že kvalita vody je velice nízká, že na výrobu, na produkci je požadována vyšší kvalita vody, než jakou tam dodávám. Je požadována voda kvality 85, já zde aktuálně mám vodu kvality 84, to znamená, že textilka aktuálně stojí, textilka aktuálně nevyrábí a pro mě to bude nyní úplně ten nejdůležitější cíl a nejdůležitější úkol, který můžu mít, protože já musím aktuálně udělat v textilce, jsou dvě možnosti, buď udělat znova někde studnu, třeba v tomhle tom místě, která bude mít vyšší kvalitu a u které nebude třeba hrozit to, že se zase, řekněme, zanese, že se zamoří to okolí, anebo druhá možnost, kterou já nejspíš půjdu, je udělat tady čističku vody, nebo úpravnu vody, hnát tu vodu odsud z této studny přes tuto úpravnu do textilky, tím bych vyřešil v textilce rovnou i pitnou vodu, takže bych sem nemusel navážet vodu cisternama pro lidi, odvoz by stále probíhal pomocí těch cisteren tady z této nakládky, ona zase ta spotřeba té pitné vody by nebyla tak enormní. Takže to je pro mě aktuálně úplně to nejdůležitější, víte, že mám vypnutou hru, je to z toho důvodu, nebo stopnutou hru, je to z toho důvodu, že potřebuji tomuto úkolu dát maximální prioritu, abych mohl vlastně tohle postavit jako první, aby tam naváželi veškerý materiál, jezdili veškeré stroje. To znamená, já tady postavím úpravnu vody, půjdu tady po té základní, co je přímo ve hře, vidíte, že 5 pracovníků, to je všechno v pohodě, potom tady mám různé, tahle je zbytečně velká, tady k tahle je ještě daleko větší, jo, nebo tady mám tuhle, tam je potřeba štěrk, nejsou potřeba chemikálie, ale to by mi do té tovární oblasti nešlo. Takže já použiju tuhle čističku vody a takto ji sem umístím. To znamená, takhle sem umístím čističku vody, dám tam jenom prašnou cestu, myslím si, že to úplně bohatě bude stačit s tou prašnou cestou, protože on tam víceméně zase takový provoz nebude. Teď nevím proč, ale omylem jsem si povotočil kolečkem, to jsem si málem zboural textilku teď, tohle, tak, povotočil kolečkem a vychýlil jsem to z toho směru, ve kterém jsem to chtěl mít, což je tohle. Tak, takže tady já dám aktuálně tedy jenom tuhle tu obyčejnou cestu. No a další co, tak musím do podzemí, musím se zakrtkovat, protože já musím tady tohle to předělat. Já to odmažu, tady to nechám, to znamená, že smažu tohle to potrubí, takhle, tady tohle to potrubí smažu, řekněme někam sem. Tak, tohle si to můžu taky zbourat, ať to tady zbytečně nestojí, protože to aktuálně nevyužiju, tak ať tady zbytečně nemám zabrané místo něčím, co nepotřebuji. Tak a já sem dále dám, určitě sem dám vlastně klasickou přípojku, to znamená, já bych se mohl dát třeba tuhle tu přípojku, tu bych mohl dát, řekněme, někam, abych se tam dostal s pracovníkama. Takže ideálně třeba semka dám tuhle tu přípojku vodovodní, právě třeba pro tu pitnou vodu. Tak a udělám tam k ní chodník jenom obyčejný, to znamená takhle, aby to mohli začít stavět. Paráda. A ještě semka dám switch, tohle čerpadlo vlastně, to znamená, tohle by mělo fungovat. Pokud se nepletu, mělo by to tak být, jo. To znamená, že tohle to dáme sem. Tak zase odsud natáhnu chodník někam, aby to mohli postavit. Super. A potrubí. To znamená, potrubí já vlastně dokončím takhle.
A tady odsud bych potrubí udělal vlastně tímhle s tím směrem a budu se, nebo víte, se většinou snažím vyhýbat tomu, abych tahl potrubí pod budovou, takže bych ho připojil takhle a ještě bych udělal tohle. Tak, takže tohle to jsou stavby, které já aktuálně tady potřebuji postavit. No a všem musím nastavit vysokou prioritu, protože pro mě je tohle to aktuálně vlastně to nejdůležitější, abych obnovil výrobu látek a tím pádem abych obnovil i prodej a export látek. Takže maximální, tady ještě medium a ještě tohle to vysoká priorita, no a samozřejmě vysokou prioritu i sem, super. No a z druhé strany tady mám čerpadlo, takže z druhé strany vlastně bych tu vodu natahl jenom takhle a tady bych to udělal sem. Tak, super, a i tomuhle vysoká priorita. Tak a teď vlastně všechny stavební firmy, to znamená základy, to znamená valníky a jeřáby a rovnou tam nechám posílat i pracovníky, abych opravdu tady u tohohle to co nejdřív tuhle tu stavbu dokončil, protože na tom bude opravdu záviset to, kdy obnovím znova tady k produkci látek. Takže tohle to bychom měli, no a druhý úkol, který potřebuji udělat a super postřeh v minulých komentářích. Já tady vlastně mám maso a nemám tady elektřinu, to znamená, že to maso se bude kazit. Maso se kazí přibližně rychlostí 2 tuny za měsíc, takže já sem potřebuji co nejdříve dostat elektřinu. K tomu mi chybí semka navez nějaké součástky, já si sem hodím také vysokou prioritu, abych tohle to dodělal primárně. Udělám tady rozvodnu, ty rozvodny ve výsledku budou dvě, jednu udělám tady, která by mohla vlastně sloužit a obhospodařovat tady nějaké tyhle ty domy. Ideálně, když já si teď udělám tohle to překrytí, to znamená tohle překrytí a udělám vlastně tohle to takhle, když to udělám tak a nechám si zapnuto, tak by mi to mělo ukazovat, které domy jsou připojené, anebo to můžu udělat takhle a zase nechat zapnutý a teď mi to ukazuje, které domy jsou vlastně pod pokrytím elektrické sítě. Je to z toho důvodu, že já když tady udělám rozvodnu a rozvodna mi připojí třeba tyhle ty domy a nepřipojí mi už tady ten kulturák, tak já vidím, že ten kulturák není připojený. Jo, takže tohle to překrytí je super právě na to, že já teď vidím, že potřebuju mít vlastně připojený tyhle ty bytovky nebo tyhle ty městské domy, včetně tohohle kulturáku. Pokud tohle to nebudu mít připojený, tak samozřejmě tam bude problém. Jo, abych to nedal třeba sem, protože teď právě by vzniklo to, že ten kulturák je bez proudu. Takže to musím umístit tak, abych tam i do toho kulturáku dosáhl. A já to udělám tady takhle, tuhle tu rozvodnu v téhle té části. Takže tady ji můžu takhle postavit, kulturák je připojený, tady doleva případně bude ještě volno a možnost to trošku rozšířit a já ji vlastně udělám. Myslím si, že takhle by to mohlo být nejlepší. Super, chodník, jo. Chodník má takhle, takže já teď tady zatím natáhnu chodník jenom provizorně. Potom, jakmile to dokončím, tak bych tady udělal normálně štěrkový chodník. Tohle co taky stavět, takhle, taky tohle. No a myslím si, že když tady dám kabel, můžu tady dát klidně tohle, to můžu to spojit podzemí, proč ne, klidně jenom takhle tady můžu propojit tohle, to, ať to mám taky hotový, ať tady najednou nejsou nějaký nadzemní vedení, tak super, takže to znamená, že tohle je tedy další část, kterou musím dokončit, semka bych si taky dal asi vysokou prioritu, když je to hodně staveb, kde je vysoká priorita, ale myslím si, že bych to měl zvládnout, musím samozřejmě hlídat finance, protože budu asi hodně nakupovat ocel právě pro potřebu té výstavby a to by mohlo být problematické. Já tady vypnu tohle zobrazení, protože už ho teď nepotřebuju. Tady se kouknu, jo, to tam není, takže všechny vozidla by měly být tady a všechno už by mělo primárně navážet materiál tady na ty stavby, to znamená na tyhle to potrubí, případně sem by všechno mělo nyní jezdit. Neměli by teď aktuálně jezdit na jiné stavby, protože když se podívám, tak jiné stavby
by neměly mít vysokou prioritu. Jo? Tohle je všechno s tou vodou a s tou elektřinou, neboli stavby, které já aktuálně potřebuji. Další, co abych trošku plánoval, tak si semka chci dát hasičárnu. Ona i v reálu požární stanice by byla někde tady, by to někde tady v tomhle místě, ale já ji chci umístit semka. Tak semka umístím požární stanici, ta úplně nechvátá, řekněme, takže tu já můžu dát semka takhle. Tam natáhnu silnici, klasicky štěrkovku, takže tady uděláme štěrkovou silnici a úplně na pohodu, tady k žádný spěch. Takže tohle to necháme stavět, necháme budovat. Tak tady tedy všechno jezdí sem. Aktuálně většina těch lidí, kteří sem přijedou a kolik budou čekat. Zatím ještě nemám nikde ani žně, že bych posílal lidi na žně. Teď to bude velký provoz, protože tam opravdu začnou jezdit lidé s těma sklápičkama, začnou tam jezdit mixy, začnou tam vozit beton, štěrk a další velice důležité materiály, jako je dřevo, prkna. Takže já věřím, že se mi to povede co nejdříve tady dokončit. Já jsem dokonce na tyhle ty stavby, hlavně tady na to potrubí, pošlu i tady k tuhle tu stavební firmu, která má na starosti primární chodníky, ale mají tam taky pracovníky, takže ti tam taky můžou máknout. Tak, tady je zaseknutý výjezd teď ze štěrkovny, což je taky důležitá otázka, abych měl dostatek štěrku, což bych nyní mít měl, protože štěrkovna vlastně jede už poměrně dlouhou dobu naplno. Je to způsobeno tím, že tam vozím ty lidi. Taky byl dobrý podnět v tom, proč nevozit, nebo proč vozit lidi přímo do štěrkovny, proč nevozit na tuhle zastávku, že z téhle zastávky oni vlastně můžou utíkat pracovat na víc míst. Ať už je to štěrkovna, asfaltovna, betonárka, což je určitě super podnět a já to taky udělám. To znamená, že já si ukážu podrobnosti linky a u téhle z té linky vymažu tady tu štěrkovnu a místo toho tam dám tuhle tu zastávku, kde budou vystupovat. Jo, a je to právě z toho, aby lidi, který já tady odsud, který už se myslím nevejdou do textilky, což teď aktuálně vlastně úplně nemusím řešit, protože teď stejně textilka stojí. A tady navíc ještě požární poplach, takže to taky není úplně ideální záležitost a věřím, že tam teda hasiči stihnou dojet, hoří to teda pekelně rychle na to, že je to nakládka septiku, tak to teda jede rychle. No ona je tam ta kontaminovaná voda tady z té textilky, která není úplně jako košer, tak tam nejspíš něco trošku bouchlo. Hasiči úplně nepředjedou tamhle tu sklápičku, ale myslím si, že to stihnou. Otázka je taky, kolik mám požárníků, tady 11-10, takže tohle z toho by mělo dopadnout dobře, měli by to stihnout uhasit a i ta toxická voda, která sem jde, tak by měla být v pohodě a měli by to stihnout uhasit. Jo, vypadá to, že to dají úplně v pohodě, už jsou na místě, jedny, druzí, jo, paráda. Takže tohle je zažehnaný. No a tady já teda buduju další, co budu, tak je určitě tahle silnice, ale vidíte, že teď vlastně budování stojí, protože drtivá většina vozidel teď bude navážet semka ty materiály. A tady třeba taky věc, na který si myslím, že by do budoucna možná stálo třeba zase něco zkusit vymyslet. Uvidíme samozřejmě, jaké třeba plány autoři mají, jakou třeba novinku vymyslí. Víte, že vždycky jsou představeny nějaké novinky a k tomu poměrně velké množství jakoby nových věciček. Protože teď já tady mám velké množství staveb, jo, a je to 0,11 prken, 0,52 prken, 2,8 prken, což vlastně by uvezlo jedno auto. A my sem kvůli tomu ty auta musí třikrát, dá se říct, že je to vlastně jedna stavba, že jo, protože je to kanalizace, tak v reálu si myslím, že na takovouhle stavbu by určitě prostě navezli materiál a tady by začali stavět kanalizaci. No, chápu, že by to úplně asi nebylo košer jako stavba rozvodny, stavba hotelu a stavba hasičárny, aby jedno auto také rozvozilo po okolí, ale tady na to třeba si myslím, že by to bylo reálný, ale nevadí, no. Musíme hrát samozřejmě s tím, co je a s tím, co je k dispozici. Takže tady k tohle to máme, pak sem budou potřeba samozřejmě bagry, což bude další věc, 26 tisíc, v pohodě, penízky, ocel tady ještě nějakou máme, tenhle se nejde kam? Tenhle se nejde na odbočku, to znamená středně vysokého napětí, takže ten jde sem,
tady taky štěrk, asfalt, beton, tady k štěrk potřebujeme navést, semka potřebujeme tedy navést tu ocel. Mě by teď zajímalo, kam jezdí tyto, ty tam mají nedokončený plot a zakázkové krejčovství. To krejčovství potřebuje co? Krejčovství potřebuje taky ocel, tak já ho tam taky hodím, ať ho dokončím tu od krejčovství a můžu začít vyrábět další oblečení, které by mi mohlo hodně finančně pomoci. Tak, takže tohle to já teď musím tady vlastně dořešit. Vidíte, že vozidla stojí zaparkovaný, nehejbou se, protože nevyrábím látky. Mám na skladu ještě 7 tun, což by mi mohlo stačit. Já do toho tady samozřejmě chci postavit i tohle tu distribuční kancelář kvůli případným žním, ale abych řekl pravdu, tohle to. Tohle to aktuálně hoří daleko, daleko víc a myslím si, že je to pro mě v tuto chvíli důležitější vypořádat se s tím nedostatkem vody, než s tím, jestli mám jak odvážet plodiny z políček. Tak, když se kouknem, tak už to tu jezdí, lidi navážejí, super, tady přivezli 4 lidi, takže tohle to by za chvilku mohlo být. Tyhle ty, no, 14 lidí, na co, když tam nejsou zase, jo, nevím, proč jsem teď vezli tolik lidí, ale nevadí. Tady by to chtělo taky lidi a semka by to taky chtělo lidi, takže věřím, že tam lidi budou navážet ve velkým. Samozřejmě, tady to je trošku náročnější, protože tahle ta stavba bude trvat déle, ta úpravna. Já jsem měl někdy, pokud se nepletu, nějakého 5. května plus minus, když jsem začal dnešní, řekněme, relaci. Dá se říct, že asi jo, protože přibližně 16 minut a nějakou dobu stál čas. Takže asi 5. května, no a uvidíme, jak moc to bude znát, nebo jak moc dlouho mi to bude trvat. Koukám, že taky několik lidí nemohlo najít pracovní místo, což je nemilé, ale úplně moc s tím neudělám. Tady koukám, že je plno. Proč ten autobus stojí tady? Proč nejezdí tady odsud? Proč stojí? Co se zase kde komu nelíbí? Proč to tady takhle stojí? Kaplice u Penny. Textilka, textilka, JZD, textilka. Proč tu mám postavený 3 autobusy z textilky? JZD, jo, proč tady stojí tolik autobusů vlastně z textilky, aktuálně se mi tam ty autobusy už ani nevejdou. Což je divný, neměly by tu podle mě také stát 3 autobusy z textilky. A nevím, proč tu stojí. Kaplice Penny, textilka, kaplice Lom. JZD. Tak, proč tu stojí tyhle ty 3 autobusy a nejedou? Že by to bylo... nedokážu teď vysvětlit, k čemu tady došlo. Proč tu ty autobusy stojí takhle. Tak já je zkusím takhle poslat, jestli to je tím, že jsem jim tam v tom plánu změnil, v té lince umazal tu jednu zastávku, a nebo změnil tu bodovu na tu zastávku, jestli to může být tím, že se to trošku seklo. Tady vidíte, že aktuálně stojí všechny cisterny na splašky, které teď také nemají co odvážet. Naštěstí mi ta kolona vyjde tak, že nebrání tady tomu průjezdu. Nebylo to měřený, upřímně je to náhoda, ale vyšlo to parádně, že další vozidlo už by být snad nemělo. Myslím si, že v téhle té lince by mělo být právě jenom 6. 2, 4, 6, přesně tak. Jo, a všichni tu stojí a krásně to vyšlo, že tady za ním mohou projíždět další auta, což je velice důležitý, aby to právě nevlezlo do té silnice. Tak, tady jsme na tom jak. Tady potřebuju pracovníky, nebo jeřáb, nebo respektive bagr na to, abych udělal základy. A to samý potřebuju i jinde. I vlastně na druhé straně, takže tenhle ten veze lidi na odbočku, takže ta by měla být hotová, 10 pracovníků, tam by se možná hodil i jeřáb, nevím, kde teď stojí jeřáb, jeden jeřáb stojí tady, takže tady ho můžeme nechat a kde je další jeřáb, nedokážu říct, protože bych měl mít 2 jeřáby, takže my se můžeme podívat, když to oddálíme, kde jsou ty jeřáby, ještě to musíme víc odzoomovat. Tak, tady na stavbách, což úplně nechci, tady je jeřáb,
Jo, tady je jeřáb, takže já tohle si to odstraním teď pro jeřáby, ať se jeřáb vrátí zpátky, aby jel na jednu z těch staveb, kterou mají ve vysokou, nebo s vysokou prioritou, tam já ho budu potřebovat víc, než tady na stavbě, která vlastně aktuálně stojí, takže ten jede pro palivo a pak doufám, že už někam pojede tam, kam má. Jak jsme na tom s plodinama, 86 tun tady, 360 tady, tohle je prázdný, tady mám 230, no ale tak to je kvůli tomu, že tady samozřejmě je zastavená výroba, i když už to tady roste, už se to tu začíná trošku formovat, to znamená, tahle ta přípojka už je hotová, tady chybí lidé, nebo jsou tam lidi, takže to by mohli taky dokončit, tady tohle to je taky jenom o lidech teď aktuálně, aby na tenhle ten úsek najeli, ten veze beton, takže uvidíme, tady chybí také lidé a tady u tohohle to bude nejhorší, tady by to samozřejmě chtělo ideálně i nějaký bagr, takže doufám, že tam taky nějaký bagr najede, já se podívám ještě, kde jsou bagříci, ty mám kde zaparkovaný, nebo kde jsou, tak jeden je tamhle, druhý tamhle a jeden je kde, teď, no tak. Zavolej všechny vozidla. Aha, já jsem na to omylem kliknul a všechny vozidla jsem zavolal domů, což vůbec nevadí, protože tím pádem aspoň je rozvozím tam, kde je vysoká priorita, takže je rozvozím na ty potřebné místa. No už to, už se to tam rýsuje nahoře, tady tohle se taky začíná rýsovat, takže odbočka bude hotová, kabel je tady už připojený. Tady taky ještě potom pracovníky, taky tady mám zedníci, vysoká priorita, mám tady volné místo, mám tady ještě jedno volné místo, takže přemýšlím, že bych mohl tam poslat jedno z těch vozidel, které vozí lidi právě do té textilky a zase se mi tady potkali tři do textilky. To nebude jen tak, tam bude něco špatně, ale nedokážu říct co. Proč se mi tady na té lince do té textilky potkávají? Když by se tu potkávat neměli, kolik je jich na té lince? Na té lince je jich pět, z toho nemůžou být přece tří tady zaparkovaný. Co jim tam vadí? Nastoupit, vystoupit a nastoupit, vystoupit, nastoupit. Jo, jestli je to tady kvůli tomu vystoupit na 100%, že oni tam prostě nemůžou vystoupit všichni, takže zkusíme tu linku upravit a semka dát tohle, jestli tohle to by jim dělalo problém, nevím, zkusím je zase různě rozposílat, respektive tohle to já udělám ještě jinak úplně, tohle to vozidlo a pošlu ještě sem, ať vozí pracovníky, no a tohle to pošlu třeba na tuhle zastávku a tohle to sem do té textilky, nevím proč to také zlobí, pak samozřejmě je tady nějaké procento nezaměstnaných, a tady si nedokážu vysvětlit, jak se mi tam můžou seběhnout nebo sejít tři vozidla jezdící na stejnou linku, což by se nemělo stát, pokud tam mám nastavený variabilní čas nebo variabilní časový interval, tak by to mělo být tak, že budou ty auta jezdit po té lince vlastně ten okruh pravidelně nebo v pravidelných rozestupech, což by mělo ale potom znamenat, že vlastně víceméně vždycky jenom jedno to auto by mělo být v té koncové stanici nebo konečné stanici. Ostatní by měli někde drandit. Jo, což tady koukám, že teď ani u toho JZD, no uvidíme, jak to bude dál fungovat, nebo jestli to úplně vypnu a bude vymalováno. Tak, tady chybí pět pracovních dní a mám tady jeřáb, což je super. Já jsem tedy tady začal posílat další auto pro ty pracovníky, takže já mu jenom změním nástřik, ať má ty dvě žlutý, co to je, kolečka, čtverce na střeše, abych viděl na první pohled, co je to za vozidlo, kam to vozidlo jede. Tady jakmile pojede pro materiál, tak já sem dám koncový bod, protože v tu chvíli, jak jsem i minule říkal, on už tuhle tu část nepojede pomalu, pojede ji rychle a pomalu byl potom další úsek, takže se to zase zrychlí. I když to teď aktuálně není úplně jako to nejdůležitější, zrychlit výstavbu trati, pro mě je teď to nejdůležitější zrychlit tady výstavbu vodovodu, nebo ne zrychlit, udělat výstavbu vodovodu, abych to tady mohl rozjet. Tady stále malá spokojenost, ale myslím si, že poroste. Kulturák už je tady zapnutý, zatím tedy bez elektřiny. Tak, tohle je hotový, super.
Takže teď ještě ho dokončit tohle a dokončit tohle. No a máme hotový všechno. Já si myslím, že tam můžu zkusit dát, uložíme si to a můžeme zkusit hrát vyšší rychlostí, abych zkusil právě v průběhu dnešní epizody, nebo je zkusil, aby se mi pokud možno povedlo v průběhu dnešní epizody rozjet tady k ten vodní systém nebo vodohospodářský systém. Já jediný, co udělám, tak vypnu nákup oceli, protože si myslím, že jí mám dost, no nemám, tady bude 10 tun třeba, ale abych zbytečně nenakupoval ocel, protože docházejí penízky. Docházejí penízky, i když teď se odváží, tady odvážím nějaké plodiny, kolik tady mám aut, dva nákladňáky, myslím si, že tam můžu přidat, nebo ne plodiny, ale jídlo, můžu jim tam hodit ještě tenhle ten na pomoc. Tady odsud, tady se dělá nějaký maso, tady jsou taky nějaký plodiny, tady krávy jedou, jak jsme na tom tady s plodinama 40, tady 36, tak již tak pak můžu dát, že chci převážet plodiny odsud sem, protože tady zase taková spotřeba těch plodin není, a případně můžu využít i tyhle ty plodiny, protože dá se očekávat, že než to tady k rozjedu a postavím, tak do té doby budu mít vlastně, nebo začnou žně. Tady já si semka dám taky vysokou prioritu na ty základy, protože tady už bych měl mít všude ty materiály na ty základy navezený, což je to nejdůležitější. Tak tady chybí lidé, tady chybí ocel, tady chybí lidé, jsou tu čtyři, jich tady třeba poměrně dost, takže tenhle ten veze ocel, pokud se nepletu semka na tenhle ten úsek, takže tady už teď jenom lidi, případně nějaký bagr a mám to tady hotový, což je super. Tahle ta část, tam už jenom lidi a je to hotový. Je docela zajímavý, že tady na to je třeba tolik, 107 a tady už jenom 30. To bych řekl, že tohle je teda úsek delší, ale ono už tam asi bude dost taky zapracováno. To, tak jo, super, a tady chybí taky pracovníci, takže víte, že sem navážejí a chtěl by to určitě, aby tam přijel bagr, nebo aby tam přijel jeřáb. Co tady, jak to vypadá zde? Zde to vypadá taky dobře, že materiál je navezen, tady ještě elektronické součástky, semka desky a tady rozjedu vlastně potom tu elektřinu. Kam tenhle ten veze třeba tu ocel? Proč veze ocel na další stavbu? On veze ocel semka veze ocel, což úplně se mi teď nehodí, aby tu ocel vozili i jinam, potřebuji co nejdřív tady udělat ty základy, aby tu ocel začali navážet sem a nerozváželi jinam, hlavně ve chvíli, kdy jsem vypnul nakupování oceli, že jo? Tak v tu chvíli já samozřejmě potřebuju, abych tu ocel měl co nejvíce k dispozici pro ty věci, kam ji potřebuju. To samý. Tady máme hotové kryčovství, ten už jsem zase zpátky přijel, ten jeřáb, což nevadí, kryčovství je hotový, ale není tam elektřina. Otázku je, jestli tady k odsud tam dosáhne ta rozvodna. Si myslím, že by měla. Jo, jsem jo, ale nedosáhne tady na tu druhou část. Tam bych právě potom udělal druhou rozvodnu tady. Jo, tu bych připojil tady přesto. Takhle a tu bych udělal tady v tomhle místě, abych připojil vlastně zase tuhle tu část. Takže tady já ji tady rovnou můžu klidně si také nachystat, že tady by byla vlastně druhá rozvodna potom. Ale zatím ji tady jenom také chytnu, můžu ji přiřadit taky, ať tam začnou vozit materiál, ale nic velkého zatím tam úplně chystat nebudu s ní, protože pro mě není v tuhle tu chvíli to nejdůležitější. Tak, tohle to máme, paráda, teď tady k tohle, no a hlavně furt tu úpravnu, že jo, ta úpravna to je to nejdůležitější, trubky, to je to vedlejší, protože co si budeme nalhávat, tu vodu já jsem schopný převážet i cisternama, ale potřebuji nejdřív někdy upravit. To znamená, že já bych ideálně potřeboval, aby mi tam jel bagr, a kde mám ty bagříky, kde jsou bagři, tak jeden už tady jede a druhý je kde? Jo, druhý je tady. Takže jeden bagr je tady, no, to je dobrý. A tenhle ten jde kam? Jede na úpravnu, doufám, že jo. Jo, jede na úpravnu. Já si to rovnou přejmenuju jako HD říkám. Úpravna u textilky.
Tak, paráda. Takže ten dodělá tady základy, zase někde hoří. Kde hoří? Teď jsem si nevšiml, kde hoří. Zakázkové krejčovství. Zakázkové krejčovství hoří, no. Tam to není úplně kousek. Pro hasiče, hlavně furt ještě nevyjeli. Nebo aspoň někde nevidím. Kde jsou? Jo, tady. Už jedou. Přidejte, kluci. Tyjo, nesmí nám tady schořet krejčovství, to by byl velký malér. Dobrý, stihli to v pohodě. 26 tisíc, to znamená, že jsem prodal látky, já teda prodal oblečení, nebo začal prodávat maso, nebo něco takového. Nebo jídlo teda. Kouknem. Jo, jídlo a oblečení taky, sice jenom 2 tuny, ale to je z toho důvodu, že jsem si naplnil všechny sklady, že jo. Takže proto jenom 2 tuny. Každopádně vidíte, že tady už jsem pod elektřinou, takže to trvalo cirka měsíc, což jsou tedy 2 tuny, které jsem tam ztratil. Tady můžu poslat stroje na základy téhle z té požární stanice. Tak, tady musím teď začít navážet ocel, to znamená, že já musím zase dát nakoupit ocel, abych začal navážet ocel na tu úpravnu, takže tohle to už je, jo a ještě budu potřebovat další věc, abych odsud vlastně mohl vyvážet splašky, protože tam bude daleko více té odpadní vody, takže na tom teď taky ještě musím máknout, na to jsem úplně zapomněl, to znamená tohle to odstranit, udělat tohle, tady takhle. Tak a udělat tady k... Co? Tohle? Ne, to je zbytečně velký. Myslím si, že tohle by mělo stačit takhle. Takhle. Tak a teď tam vlastně pokračovat. Ne, tady mám tu malou. Asi ta malá by mohla stačit, jo. Tak, jak je vyžadován sklon? Tam by měl být přece sklon. Není? Jak to? Tak to odstraníme. A co tam dáme? Tak tam dáme 9-metrovku. Tak ať je tam větší hloubka, jak je to? To znamená takhle. To dáme semka. Tady bych to také viděl. Tak a znova teda odsuď. Sem, odsuď, sem. Paráda, všude by tam měl být. Tady, jo, to by mělo stačit. To by mělo stačit na průtok, paráda. No a zase tam samozřejmě to znamená, že musím tady k tomu můžu také propojit a udělat ještě tohle. Takže zase samozřejmě nejvyšší priorita, vysoká priorita, vysokou prioritu mám, vysoká priorita. Tady vysoká priorita je, vysoká priorita ještě i sem. Tak, takže všude bych tu měl mít teď vysokou prioritu. Tady je, tady není ještě vysoká priorita. Tak, opět tohle, takhle, co sem je všechno třeba, tam jsou panely, desky, beton, takže rovnou tohle a rovnou případně i tohle, ať tohle postavím. Jde o to, abych potom vlastně tu odpadní vodu, jak tu splaškovou, tady přes tu přípojku, tak tu rovnou toxickou mohl dostávat tady do toho místa. Tak tamhle koukám, kam jede, proč jedou sem na tu stavbu? Nebo kam jel? Jo, oni tady ten plot dokončoval, jo, on dokončoval plot. Já další, co můžu udělat, tak určitě začít navážet semka, materiál, jako je beton, štěrk, asfalt, aby se to trošku pohlo. Je pravda, že když zapnu tu druhou herní rychlost, a já už jsem ji také dříve s ní experimentoval, tak jsou to hned trošku jiný fofry, hned to jezdí trošku jinak, což je logický samozřejmě. Já musím trošku šetřit také penízky, abych pak byl schopen dokupovat nějaký vozidla do těch distribučních kanceláří, případně do stavebních firem. Takže tenhle ten úsek už je taky hotový. Tady na tenhle ten úsek mi chybí nějaká ocel. Tam bude problém v tom, že aktuálně nemám žádnou ocel koupenou, i když už tady nakoupil a veze. A další co, tak tady chybí cihly a prkna,
takže to taky doufám, že co nejdřív navezou. Chybí tady ocel, 2,9 tuny oceli plus potom 10 tun oceli. No a tady by to mělo být v pohodě, tady by to nemělo nějak extrémně dlouho trvat. Tyhle ty přípojky jsou dobrý. No a tady to potrubí, takže nějaký štěrk, beton, to tam snad všechno navozí. Měl bych mít štěrku dost, podíváme se na to. No, dost, no mám ho, mám štěrk. Dost bych úplně netvrdil, ale štěrk mám, což je pro mě aktuálně to nejhlavnější. 227 lidí, já si můžu podívat a vlastně semka nemají elektroniku, jak to, tady elektroniky dost, tady elektroniky taky dost, ale tady je 78 spokojenost, tady o 43 už to roste, protože kulturák už funguje. Každopádně já semka můžu koupit nebo pozvat 10 lidí, takhle 10 nevzdělanců, abych zase zvýšil počet lidí v tom mém regionu, a 10 nevzdělanců pozvu i sem. Tak, to znamená 20 nevzdělanců, ale škola ta dává úplně v pohodě. Já když se kouknu na důvěru vlády, tak 36-37, úplně to přes 37% nějak nedávám. Takže já nemůžu úplně ve škole zvýšit, jo, abych tady dal víc než 40, protože si myslím, že nikoho takového aktuálně nemám. 38 tam měl jeden, 20, no, chtělo by to určitě tu důvěru zvýšit. Můžu i tím, že začnu semka posílat lidi do rádia, což by samozřejmě taky šlo. Můžu to tu zkusit otevřít, co to udělá, jestli mi to tady přidá něco. Propaganda 80%, jo, tak uvidíme. Nechám to takhle chvilku být a uvidíme, co to udělá, jestli to po nějaké té době něco zvedne. Dáme tam samozřejmě i trošku sportovní vyžití. Uvidíme. Nechám to takhle chvilku běžet a teď stejně nemá úplně cenu lidi vozit sem. Aha, tady máme problémek, protože tady samozřejmě je to jednosměrné silo, což znamená, že on, dokud tam nebude mít cestu, tak vlastně neopustí tu budovu. Takže já to udělám takhle, aby tudy mohli odjíždět, a tohle to ještě dostavím jako potom výslednou silnici, kudy budou výjíždět, tuhle to pak zbourám. Ale aby teď z toho sila mohli odjíždět, aby tam nehlásili, že prostě tam odsud se nemají jak dostat ven. Tady lidé jsou, chtělo by to tam ale jeřáb, tady by to taky chtělo něco, a jeřáb se už jede, doufám, že jo, že tenhle ten jeřáb jede úpravnou textilky, super. Takže 6 tisíc, pozor na to, mám jenom 6 tisíc na kontě. Já si asi budu muset půjčit, abych to přečkal, nebo respektive, abych neriskoval to, že najednou nebudu mít penízky. Takže já si pro jistotu půjčím, vezmu si na co největší dobu trvání a půjčím si 100 tisíc. Půjčím si, nebo 50 tisíc, bude stačit, si myslím. No tak. Nechce se mu tam na 50 tisíc. Protože já, jakmile pak začnu dělat látky, tak to zase prodám, teda tak to vrátím ty peníze a splatím, takže si půjčím peníze. Tak, pro jistotu. Jo, nechám si to pro jistotu, aby mi nedošly vlastně peníze. Tady já umístím cílový bod, tím pádem vidíte, že se mi vlastně ukončila ta stavba, zahájím novou stavbu a až semka k tomu místu, on pojede rychle. Dopravní zácpa, předpokládám, že to jsou, jo, no jasně, no, tak aspoň chvilku máte pauzu, pánové, tak chvilku počkejte, paráda, tady už je jeřáb, takže tohle to roste rychle, ale teď zase potřebuji ještě tohle, na což jsem předtím trošičku zapomněl, že tady nebudu mít vlastně tu přípojku na ten septik, takže tady to taky musím dokončit, ale lidé by se měli začít jezdit, což je pro mě to nejdůležitější, abych tam vozil ty pracovníky. Tak, tady dole elektřina už tedy je, tak jinak tady stavíme další domy, materiál sem tak různě vozí na různý ty stavby. Furt nechápu, proč jsem stále ještě nedokončil tohle tu stavbu. Jestli je to fakt malý na buldozer, je to možný, že to je malý na buldozer. Tak, semka ještě desky a mám tohle hotový a můžu tady vlastně klidně natáhnout podzemní kabel. A já bych ho tahnul kudy. Tady budou domy, takže já půjdu takhle. Kvéčkem se zakrtkuju. Takže já bych šel takhle.
A tady bych ho tahnul kolem té silnice, aby nešel pod domy. Tak, tady ještě kousek, ne, tady kousek umažu, to znamená tohle, takhle, a udělám to vlastně takhle, skrz tu křižovatku. No, to jsem zase moc daleko od té silnice, já bych se potřeboval dostat blíž k té silnici, takže já to udělám spíš trošku jinak, já to udělám tak, že tady bych tahnul ten kabel. Jo, to zase úplně nemůžu. Takže tady odsud sem. Semka. A takhle. Tak. Tady bych to udělal. Proč mi to tam nedovolí? Jiná infrastruktura v cestě. Úplně nevím, jakou infrastrukturu mají na mysli, ale nevadí. Takže ještě uděláme tohle a uděláme to. Jaká jiná infrastruktura v cestě? To tam tomu vadí? Tomu vadí ten kabel? Takže to zkusíme udělat takhle. To je ono. Takhle. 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 By to mohlo být? Paráda, takže tady máme kabel, takže zase navezu materiál tenhle, tak vrátíme se zpátky sem, jak to tady vypadá, takže tady k furtce nechce ještě téhle z té stavbě, tam chybí, jo, takže to už je taky hotový, takže tohle to máme hotový, paráda, takže to je hotový, tohle to bude za chvilku hotový, ale materiál je všechny na stavbě, takže to je důležitý. Důležitý je i to, že je tady tahle ta propojka, tady chybí ještě nějací pracovníci, ale to by tam měli navozit, tady chybí jeden pracovník, takže to tam doufám navezí, už tam je, tak ještě zbytečně 10, ale nevadí, kouknu se na ocel, kterou mi to píše, že chybí, jo, ocele mám dost, takže to mám taky, to je všechno v cajku, to máme, tady nám došly plodiny, to znamená, že se zastavila výroba. Tady mám 149 tun plodin, což taky není teda mnoho, takže aktuálně výroba stojí. Tady mám 220, takže bych teoreticky mohl teď ještě přihodit sem tohle to silo, ať to vyvozí tam tu stodolu do tohohle sila klidně. Jo, než začnou žně, tak ať tady tu stodolu vyvozí úplně celou, protože tady k nalátky stejně mám tady teď plno. Tak a tady už vozí materiál 97 tun oceli, sem bude patřit, což je docela dost, ale možná bych to pak udělal, že bych to vzal přes hypotéku, přes úvěr a zase to postavil. Super, máme tohle z toho hotový, takže já dám kvalitu vody 99% a to z toho důvodu, abych z toho mohl čerpat rovnou pitnou vodu. Já tedy dále musím udělat to, že téhle z té distribuční kanceláři, která má na starosti vlastně chemikálie, přihodím tuhle tu budovu a můžu tam dát třeba takhle 50%, 40%, tak paráda. A do té linky, kterou mám, linka, a je to linka do textilky, tak do té linky já dám ještě před textilku, do ní umístím tohle 100. Tak a potom textilka, to znamená, že pojedou sem, potom do textilky. To by mělo být v pohodě, takže tím bych měl zajistit, že budu mít dostatek té pitné vody. Aktuálně tady voda stojí, ale nejsou tu pracovníci a není tu nic dalšího, takže uvidíme, doufám, že to bude fungovat tak, jak jsem to udělal, že tam nebude žádný problém s tím. A já pak tady asi jeden ten, buď dodávku, nebo možná bych koupil spíš ještě jeden autobus zase zpátky na tu linku, aby se mi tam pohybovalo více linek. Super, jedeme prodat oblečení za 11 000 a to se hodí. To je určitě fajn aktivita. Navíc tady bych měl mít už teda elektřinu a nemám tu pracovníky, nemám tu látky. Pracovníci, ty by tam mohli za chvilku začít jezdit klidně i autobusama, nebo teda autama, případně autobusama. Můžu já tady odsud nastavit, kam mají jít? Nemůžu tady odsud nastavit, kam mají jít. Takže tady máme to krejčovství a určitě, jakmile rozjedu výrobu nebo obnovím výrobu látek, tak voda se vyrábí,
To znamená, tohle to už funguje. Paráda. Takže funguje mi, opět jsem rozjel po, řekněme, měsíci, pokud se nepletu, nebo po dvou měsících, teď nevím přesně, ale asi po měsíci, jak to je? Po dvou měsících jsem rozjel opět výrobu látek, takže takový hlavní úkol dnešní epizody jsem splnil, teď už jenom dokončit tady k tohle potrubí, abych byl schopen vlastně zase ty splašky pro změnu všechny odvážet pryč, no a potom už hurá se vrhnout na jiný další úkol. Vidíte, že půjčku, kterou jsem si vzal, tak pomalinku je všechno pryč, ale ono to teď zase půjde řekněme rychlejc, protože tím, že začnu zase vyrábět látky, tak už zase budou penízky. A hlavně v tuhle chvíli i tím, že budu mít více těch plodin, mám tady poměrně dost těch polí, ještě bych šel i tímhle s tím směrem, vlastně tady kolem té textilky, tady bych potom také mohl případně rozšířit to jezere, aby ta textilka byla také v polích, tak by to mohlo být v pohodě. Navíc tady mám vozidla, která odvážejí ty splašky statečně pryč. Mám jich dostatek těch vozidel, takže tohle by všechno mělo aktuálně fungovat. Tady k tohle a už jenom vlastně dokončit tenhle ten úsek. Tady vidíte, že se aktuálně plní, protože tím, jak je tam hodně lidí, tak samozřejmě těch splašek produkují hodně. Ono je to i tím, že jakmile tam jde voda přes tu čističku nebo úpravnu a přes čerpadlo, tak mají výrazně vyšší spotřebu. Oni potom nešetří, oni nemají potřebu šetřit. Jo? Takže z toho důvodu teď možná bude těch splašek i více, uvidím, jestli to budu stíhat odvážet. Tady vidíte, že už je plno a za chvilku mi tady může vyskočit vlastně, že už je tam riziko, vidíte, že vlastně žumpa v samotné budově se také plní na poměrně vysoké číslo. Jo, ale nevadí. Tak, 7,2 tun látek, paráda, takže to vystačilo úplně přesně tak, jak jsem potřeboval. A tady k tohle to dokončíme. Tak, dokončíme, dokončeno. Vidíte, že odsud už to všechno zmizelo. To znamená, tady máme prout, jo, v pohodě. A vozidla se tady plní. Takže je to v pohodě, rozjíždí se to, splašky odchází, takže hlavní úkol dnešní epizody jsem splnil, já si zpomalím rychlost, byl to trošku adrenalin, ale nebo ne adrenalin, ono víceméně tak jako ono až tak o moc nešlo v tom smyslu, že bych nestíhal, nebo že bych to nezvládal, nebo že by se něco stalo, ale spíš jenom jak dlouho to bude trvat. No a já si následně tady vlastně můžu potom udělat úpravnu, možná, nebo čističku. Víte, ta čistička je ohromná, jo? I ta nejmenší budova té čističky je prostě hrozný kolos. Tady, abych ho dal do toho areálu, plně to sem asi do toho areálu dávat nebudu. Mám tady jakoby i jiný ty budovy, ale všechno jsou to ohromný smol. Jo, tohle je malá, jo? Tohle je prostě malá úpravna, no. Jo, tohle je velká, no. Co tu je, tady nějakého je velikonoční vejce dvě, no a tady jsou ty moje slavné komposty, které jsem stahnul a které neúplně dobře fungují. Každopádně, ode mě by to pro dnešek bylo všechno, trošku jsem s tím, řekněme, nepohnul, jak se to vezme, udělal jsem tady tu elektřinu, což je pro mě důležitý, no a příště bych už tady dokončoval tu stavbu, což ono se to nezdálo, ono to taky už bude třeba, protože když se podívám na volné byty, tak tady občas nějaký volný byt je, ono se občas uvolní, odstěhují se, umřou, že jo, to jsou takový ty, jak jsem to stěhoval po vlnách, tak jsem nastěhoval podobně stejně starý lidi, ti teď umírají, protože když se podíváme třeba minulý rok, tak těch útěků zase tolik nebylo, jo, jako nějaký byly, ale tolik ne, každopádně počet lidí, když dám vlastně za celou dobu, tak vidíte, počet lidí furt roste podobně stejně lineárně vzhůru, takže tam nikde nebyl úplně nějaký jako radikální propad. Jo, to úmrtí, taky samozřejmě útěky, ty se drží tak nějak konstantně. Přistěhovalci tady, když občas koupím těch 10 lidí, občas 20, no a porodnost také roste. Ode mě je to tedy všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savit Republic budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj.
Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Buddy a farmář Lukáš. Děkuji.